Dobrý den. V sobotu 5. března byly ostatky nejen v Lipůvce či v Sokolovně v Malhostovicích, ale i v Moravských Knínicích. Když však bylo masek odpoledne v Lipůvce požehnaně, v Moravských Knínicích tomu bylo o 3 hodiny později oproti Lipůvce přece jen jinak. Hrstka masek a hudebníci Kyničanů bez cymbálu, ale s vozembouchem a basou, na kterou hrál kapelníkův strýc Bohouš, se sešli kolem 2. odpolední u Kšiců. Posléze začali zvaní občanů na večerní zábavu s tancem, ale i rejem masek jdouce po Kuřimské ulici a okolí ku kostelu. Místní ostatkový bubeník a tedy i organizátor této současné události s historickými zvyky všem u kostela ohlásil, cože si pan starosta obce vymínil. Z rozkazu císařské milosti a pána starosty se k udržení pořádku a zachování práva na vědomost dává, že dnes noci se basa pochovává. Než odbije v půlnoční hodina, ať je tam celá dědina. Chromé, ať si poskočí jak jelen, zdravé, řádí, jako by byl střelen. Neboť, až skončí toto veselí, a všetci jsou zavčas postelí. A nechodí na hnutě, a všetci pěkně na kutě. Ano. A to si osobně dohlídnu. Ukrodel jsem na Míjavě prasné, na Míjavě prasné, na Míjavě prasné. Čilkavé jsem Míjavský burkmister, Míjavský burkmister, Míjavský burkmister. Adam. Urobil jsem já zvanek výženu, já zvanek výženu, já zvanek. Thank you.
Poté muzikanti krátce zahráli a vyšli na další pochůzku po vsi. Svou hudební produkci doprovázely masky, které zvali po dalších domech, jak tomu bylo před zastávkou u kostela, místní občany na večerní veselici a pochovávání basy. Z těch několika málo masek však polovinu tvořili obecní úklidoví pracovníci, takže radost by měl hlavně pan starosta, kterého jsme však oproti jiným letům v průběhu ostatků neviděli. Na odpolední pochůzky po obci se nedostalo ani k uši mnoha jiných, kteří se večer ukázali v Sokolovně. Ovšem za poloviční vstupné, neboť předem byli upozorněni pořadateli, že pouze masky chodící po vsi i odpoledne budou mít na večerní rej vstup zdarma. A tak hrálo odpolední prim po návsi jen několik masek v doprovodu neúplné, ale pro chození po obci hodně doplněné cymbálové muzice Kyničan. Muzikanti však hráli se stejnou chutí sobě vlastní jako v předchozích letech po celé vsi. Zastavili i u mateřské školy, čímž nám nabídli i pěkný pohled na věž kostela.